Zdar lidi. Vy jste si přáli, abych vám natočila nějaké ochutnávky, co budu jíst. Takže mám tu žele žížaly, pak v krabici tam mám něco pro vás, něco zajímavého, co budu ochutnávat. A ten velikonoční perník, sice Velikonoce ještě nejsou, ale udělám to pro vás, takže jdeme to prostě ochutnat. Hele, jakože první, co ochutnám, jsou žele s ovocnými příchutěmi. Takové žížalky a nebudu to zdržovat, si jdeme na ten. Ježiš, prostě nejde otevřít, no. Super, ale hezky voní. To bude fakt dobrý. Takže lidi, já to teďka ochutnám, třeba takovou zelenou žíželi. Zajímavá příchuť. Lidi, ještě si dám. Ježiš. Fakt dobrý. A je to prostě vynikající, mě to prostě chutná. To můžete koupit v akci, třeba Coop. Takže doporučuji, je to moc dobrý. Takže jdeme dál. Jako druhý, co mám, je velikonoční perník. A jdu to hned ochutnat. A jo, lidi, já se strašně moc omlouvám, že jsem si nevšimla ten nadpis. Říká se tomu červíci, takže jsem řekla omylem žížaly, ale jakože to vypadá jakože žížaly, ale prostě jmenuje se to červíci, takže moc se omlouvám, lidi, já jsem se spletla, jo? Hele, prostě já to už nebudu zdržovat, takže jdu ochutnat ten velikonoční perník. A let's go. Je dobrý. Prostě dobrý. Též to můžete koupit v Coopu. Je to prostě dobrý. A poslední mám takovou zajímavou krabičku, co tam se bude skrývat zajímavého. A já se na to mega těším, co tam bude tak zajímavého. Takže dejte třeba 5000 lajků a jdu to vám otevřít. Takže 3, 2, 1. OMG, hustý. Kámo, podívejte se, kolik toho mám a prostě to jsem dostala k Vánocům, takže já zkusím nějakou barvu, třeba zelenou, takže let's go. Je to takové slizké. Je to moc slizké, lidi. Jako, mě to moc nechutná, ale schválně napište do komentářů, kdo tohle by jedl, protože mě to prostě nechutná. Takže lidi, pokud se vám líbilo moje video, co jsem vám natočila, nějaké ty ochutnávky, co jsem jakože ochutnala, takže dejte těch 5000 lajků pro další taková videa a doufám, že se uvidíme u dalšího videa, takže mějte se hezky. Čau.